Čau lidi, já jsem Kulíšek a vítám vás u dalšího dílu ze série Minecraft, už je to třetí díl a dneska jsem slíbil, že budeme zase, nebo já si nevím, jestli jsem to slíbil, ale ještě se vrátím k jedné věci, že já jsem teďka dlouho netočil video, je to už týden, bude to týden, nebo je to týden a chtěl bych se omluvit, že jsem netočil video, protože jsme nějak hráli Roblox a prostě jsem na to zapomínal. Teďka už se to zlepší, doufám. Takže teďka budou ty videa častěji, jako bývaly. A takže žádný rád. Bude to klasika 13 minut. Hezky mě jedu. Jsem říkal, že se ubydlím. Jede tady. Protože tady to je dobrý biom. Tam jsou stromy, takže tam se asi neubydlím. Doufám, že za stromama bude nějaký super biom, tak já to asi teďka střihnu a až budeme za stromama, za lesem, tak to odstřihnu, takže zatím čau. Tak já jsem tu po dlouhém střihu a našel jsem úplně epickou horu, na který jsem se rozhodl zabydlet. Je to možná trošku šíleně, ale asi se na ní zabydlím. Čekat. To trošku obejdu, abych to viděl. Ještě trošku popojedu dál, abych viděl, jaký to tady je. No, tamhle v úžlabině si udělám barák. Tamhle. Tak. Já se tam dostanu a pak dám střih a až se tam dostanu, tak to zase odstřihnu, takže čau. Tak a já jsem se dostal sem nahoru a už si tady těžím na barák, si tady vykopávám. Už tady je připravený, možná to tady trošku upravím, tak. Tady. Ještě trošku, tak. Ale tak, to by mohlo stačit. A já si tady jdu postavit nějaký provizorní baráček, takový menší. Pak se to rozšířím. Já mám ty zvuky hrozně zaplý. Omlouvám se, že to řvalo, já jsem měl zaplý na maximum zvuky. Teď je to lepší. Jinak kdybyste chtěli, aby vycházely víc videa, tak napište když tak do komentářů, nebo tak, já se to pokusím nějak to. A aby vycházely ty videa třeba častěji, nebo aby třeba měly lepší kvalitu. I když s tím se budu prát hodně s kvalitou a se zvukem, ale pokusím se. Tak, tohle je naše provizorní plocha, na tom budeme stavět, takže jdeme stavět. A máme na to vůbec, no, já nemám dřevo. Já nemám tolik dřeva na ten barák, no, jak ho udělám. Nedá, že bych ho udělal. Jak ho bych ho udělal? Tady takhle. Takhle, počkat, a ještě bych možná... Ještě to dělám. Takhle bych možná udělal okno, nebo takhle. Je to lepší? Asi jo, to víš, že to bude lepší. A došly mě bloky. Si pak bude muset zajít natěžit dřevo. To dám samozřejmě střih, až budu těžit to dřevo. A abyste se tady nenudili, jak těžím dřevo, to by vás asi nebavilo. To je vchod teda na vysoký skále, to je paráda. Tak tady udělám trošku nestandardní. Takhle prostě to tady.
Tak. Tak, dobrý. Můj baráček by mohl být prozatímně objasněn, jak bude vypadat. Bude to zajímavý. Bude to zajímavý. Ale rozhodně to bude barák, takže budeme moct bydlet. Což je důležitý. Bych furt nechcípal, budu si tady udělat si takovou blízku. Stejně se pak zase někdy přestěhuju. Dneska ta moje zásoba slov je fakt hrozná, ale omlouvám se za to. Tady mám pec, bednu mám. Ne, nemám. Takže tohle a ještě bednu. Já nemám ani dřevo, no tak se tady jdu dřevo a za chvíli jsem zpátky, takže... Tak jsem zpátky i se dřevem. Takže teď si konečně budu moct vyrobit bednu. Hnedka si do ní dám věci, protože mám plný invent. Takže si do ní dám blbosti, co nepotřebuju. Teďka, co nepotřebuju. Železo, uhlí, tohle, pumpkin. Já si můžu dát luk? Počkej, já jenom si vypeču. Z toho si udělám chleba, postavu si dáme sem. Jo, dobrý. Tak a postavíme to tady dostavíme. Odkud to je? Co to je? Jo, dobrý. Aby to bylo trošku symetrický, se pokouším. Aby jsem tu barvu toho baráku měla trošku jakoby... No, vím, že to je hrozný, ale tak co s tím nedělám, takže tak. Prostě to je hnusný a je to hnusný, no. Tak si vyprázdním ten invent. Já to tam hodím. Stringy si nechám 3, ty budu potřebovat na luk. Si udělám luk. A vypeču iron. Co vezmu uhlí. Dám vypít železo. A ještě vypeču maso, když ty vogu, já mám masa hrozně moc. A uložím si tady spawn. Tak se mě to ukládá. Paráda, nic ti nezabilo. To je dobrý. A já bych mohl udělat dveře, jak o tom tak přemýšlím. Tak uděláme dveře. Tak, máme dveře. Ještě nám chybí okna a tak ze zdi, ale to se dodělá. Tak já to jdu dodělat. Už tam mám dřevěný krumpáč. Jo, vlastně já jsem si to neuklízel. Ještě si udělám tak. Iron Crump. Kdyby jsem náhodou našel nějakou vzácnou věc. Tak Iron Crump. Ale já do jeskyní stejně nepůjdu, takže nezískám žádnou vzácnou věc. Já jdu natěžit písek a natěžit dřevo a hned jsem zpátky, takže zatím čas.